A proto ten, kdo si myslí, že stojí, ať si dá pozor, aby nepadl. Ahoj kluci a holky. Doufám, že jste si tu letošní zimu hodně užili. Možná, že jste byli sáňkovat, lyžovat, nebo jste byli někde na rybníku bruslit. Když je pořádná zima a hodně sněhu, tak je to moc prýma. Co mají společného člověk, sněhová vločka a prach? Možná někoho napadne, no tak lidí na světě je opravdu hodně. Nevím, jestli to už někdo spočítal, ale říká se, že na světě je asi kolem 8 miliard lidí. A každý z nás, každý z lidí je úplně jiný. Nejsou ani dva lidé úplně stejní. A přesně tak je to i se sněhovou vločkou. Aby bylo hodně sněhu v zimě, tak musí napadat hodně takových vloček. Stovky, tisíce, miliardy. A nevím, jestli jste to věděli, ale každá z těch vloček je úplně jiná. Stejně jako my lidé. No a co má společného s tím prach? Pán Bůh si použil něco tak malicherného, obyčejného a nepotřebného jako prach pro velké věci. V knize Genesis je napsáno, Hospodin Bůh pak z prachu země sformoval člověka a do jeho chřípy vdechl dech života. Jen si to představ. Pán Bůh vzal prach země a udělal prvního člověka. Ten člověk se jmenoval Adam. Někdy se lidé chlubí tím, jak vypadají, co mají, co dokážou. Už se ti to taky stalo? Možná, že jsi nad někoho povyšoval. Možná, že ti něco jde dobře a někomu ne a ty se tím chlubíš. Každé takové chlubení a povyšování je hloupost. Před Bohem jsme všichni stejní a rovní. Všichni jsme jenom z prachu země. A tak taková pýcha, tu pýchu Pán Bůh nemá rád, je to zlé. Něco, co nenávidí. A když někomu ublížil tím, že se nad něho povyšoval, tak se mu můžeš omluvit. Prach země si Pán Bůh používá taky proto, aby vytvořil sněhovou vločku. Vítr zanese ten prach až do oblak a na té malinké částečce prachu se začne tvořit led, námraza a vzniká z toho pomalinku vločka. Základem každé té krásné, nádherné vločky je zrnko malinkého prachu. Když si příště budeš užívat zimních radovánek a sněhu, vzpomeň si na to, jak si Pán Bůh používá prach. Jak si používá prach proto, aby vznikla sněhová vločka a jak si prach použil proto, aby vznikl člověk. Poděkuj Pánu Bohu za to, že tě má rád, že ti dává radost, že ti dává schopnosti a že je s tebou každý den.
teď se připravte, protože zrychlíme. Je velký náš Bůh, silný a mocný, nic není, co neučinil. Je velký náš Bůh, silný a mocný, nic není, co neučinil. On hory stvořil a řeky všecky a hvězdičky též rozsvítil. Je velký náš Bůh, silný a mocný, nic není, co neučinil. Nacházíme se teď v takovém speciálním období, postním období, což je období 6 týdnů do Velikonoc. A tohle období v naší církvi je charakteristické v tom, že probíhají návštěvy pastorů napříč sbory, speciálně v pátek, ale tyhle páteční setkání nejsou většinou teďka možná, a tak jsme využili tohoto rozpisu a poprosili 3 z těchto pastorů, aby nám něco pověděli, a my se na to budeme dívat v neděli. A tak jsem rád, že dneska je tady s námi Reňa. Tě tady vítám. Děkuji moc krát a děkuji moc krát za pozvání. A já bych chtěl vždycky tak nějak možná krátce vyspovídat toho pastora, který tady u nás bude. A tak bych se tě chtěl zeptat, Reni, možná jestli bys nám mohla na začátek povědět něco krátce o svojí rodině. Odkud pocházíš, protože i podle přízvuku jde vidět, že to není z Česka. Tak můj rodný domov je Slovensko. Narodila jsem se v městě Bánovce nad Bebravou a vyrůstala jsem společně se 3 sourozenci. Uh-huh. A jaká byla tvoje cesta k víře? Narodila ses do věřící rodiny nebo jsi nějak přišla k Pánu Bohu a jeho poznání později? Narodila jsem se do takové tradičné evangelické rodiny a moji rodiče uvěřili, když jim bylo kolem 30 let, tak já už jsem měla 10 let, ale od těch 10 let jsme pravidelně navštěvovali bohoslužby nedělní besídku. Mm-hmm, super. A možná většina lidí tě zná v naší církvi spojenou s manželem, protože oba dva jste sloužili do ještě nedávné doby ve sboru v Komorní Lhotce, tak by mě zajímalo, kdy jste se poznali s Bolkem a možná kdo byl ten, kdo inicioval možná ten vztah, který vyústil v manželství? Tak poznali jsme se určitě na škole, na teologii v Bratislavě. Mm-hmm. A když jsme přemýšleli o tom, kde půjdeme sloužit, tak můj manžel radikálně řekl, že jenom na Slezsko. Tak pak jsem se ocitla tady. A on si tě tam nějak jakoby vyhlídnul v tom ročníku, nebo jak to probíhalo, jak jsi bys mohla nám... Byl asi o 2 ročníky níž, tak možná on mě, nebo já jeho. Aha. Nevím, kdo by iniciativní, možná to bylo tak vzájemné, tak bych to řekla. Jo. A jsme spolu už dlouho. A potom ještě na té škole jste se vzali, nebo až později? Ne, nebo... vzali jsme se až po škole, teda po moji škole. Mhm. Po roku, když jsem byla ve Varšavě, tak jsem přišla na Slezsko a vzali jsme se v roce 1994. Mm-hmm. To už jsou léta. Mm-hmm. A ty jsi byla nejdříve ve sboru v Bludovicích? Začínala jsem v Karviné. Mm-hmm. Karviná, Frýštát, Karviná, Dolí, Stonava. Pak jsem chvíličku byla v Bludovicích, pak jsem byla v Slezské diakonii a pak jsem přišla za mým manželem do Komorní Lhotky. A teďka nově seš v Budovicích. Ano. Jo, super. A možná, já jsem tě i poprosil o nějaké fotky. Mám tam fotku tvojí rodinky, tak jestli bys mohla něco povědět, jak jste velká rodinka? Tak, Pán Bůh nám dal 2 syny, za které jsme moc vděční a rádi. A ten starší syn se už oženil, takže ta naše rodina, 4členná, se ještě rozšířila o jeho manželku. A tak to je fotka z našich letošních Vánoc a díky covidu jsme je prožili všichni společně. Uh-huh, super. A ještě si mi dala jednu fotku, tam si úplně taková malička ještě a jsi tam s dalšími sourozenci. Ty seš... Já jsem nejstarší. Pak přišli 3 sourozenci. Bylo to na střídačku, bratr, sestra a pak bratr. Uh-huh. A dala si mi také ještě jednu aktuální fotku, ta byla z minulého týdne. Ano, jak jsme šli s manželem na Godulu, často rádi tam chodíme k památníku.
Tak to byla fotka, když ještě bylo kopec sněhu, mm-hmm. tak jsme to využili, tak to je jo. Z toho. No a jak jsi to vnímala? Možná ne všichni ví, ale tvůj manžel teďka nastoupil do armády jako vojenský kaplan, mm-hmm. Tak v podstatě převlekl teďka ten mundur, jestli to tak můžu říct. Tak jak jsi tohle vnímala jako jeho žena, manželka? Tak jsme se modlili za změnu určitě a chci ho v té věci podpořit a pro mě je to i určitý způsob takové misie mluvit o Kristu dalším lidem, protože kdyby mým rodičům někdo jiný neřekl o Kristu, tak by neuvěřili. Tak to je, pro mě je to taková výsada mluvit nevěřícím lidem, kteří nepřicházejí do kostela, možná jim ukazovat svým životem na Krista. Mm-hmm. Tak ho v té věci podporuji, modlím se, aby tého služba byla požehnáním. Mm-hmm. A začala si teďka sloužit kousek tady, tady od nás, od našeho sboru. A jak teď probíhá tvoje služba v Budovicích? Tak zatím je to takové omezené. Nemůžu do domovu důchodců, do domovu seniorů, nemůžu do školy, ale tak jsem vděčná za to, že se můžeme scházet v neděli na bohoslužbách v kostele a setkávat se a tak pozbuzovat se ve víře. Mm-hmm. Tak jestli se můžu modlit i teďka za tebe a za tu službu. Pane Bože, já ti děkuju za to, že tak dneska tady může být s náma Reňa, tak tě prosím, aby si i v jejím životě tak působil, i v její rodině, aby si taky Bolkovi dával takovou moudrost a vnímavost v té službě v té vojenské oblasti a prosíme o celou její rodinu, o děti a tak si ji dneska vejdi v tom, co si ona pro nás připravila. Amen. Zpívat.
milost nám a pokoj od Boha Otce našeho i od Pána Ježíše Krista. Amen. Slovo Boží, o kterém chci s vámi společně přemýšlet, nacházíme zapsané v prvním listě Korinským v 10. kapitole, kde od prvního verše čteme. Chtěl bych vám připomenout, bratří, že naši praotcové byli všichni pod oblakovým sloupem. Všichni prošli mořem. Všichni byli křtem v oblaku a moři spojeni s Mojžíšem. Všichni jedli týž duchovní pokrm a pili týž duchovní nápoj. Pili totiž z duchovní skály, která je doprovázela a tou skálou byl Kristus. A přece se většina z nich Bohu nelíbila. Vždyť poušť byla poseta jejich těly. To vše se stalo nám na výstrahu, abychom nezatoužili po zlém jako oni. A také nebuďte modláři, jako někteří z nich, jak je psáno. Usadil se lid, aby jedl a pil a potom stali k tancům. Ani se neoddávejte smilstvu, jako někteří z nich. A padlo jich za jeden den 23 000. A také nechtějme zkoušet Pána, jako to dělali někteří z nich a hynuli od hadího uštnutí. Ani nereptejte jako někteří z nich a byli zahubeni s houbcem. To, co se jim stalo, je výstražný obraz a bylo to napsáno k napomenutí nám, které zastihlo přelom věku. A proto ten, kdo si myslí, že stojí, ať si dá pozor, aby nepadl. Nepotkala vás zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný. Nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet, nýbrž se zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. Tolik je slov Písma svatého. Drahý Bože, dotkni se našeho srdce, když budeme přemýšlet nad tvým slovem. Amen. Milí posluchači, milé sestry a milí bratři v Pánu Ježíši Kristu, první neděle postu nás svým obsahem vede k zápasu o to, abychom ve svém životě zůstali Pánu Bohu věrní. Ta věrnost v našem životě víry, ta není hotovou věcí. Je to neustálý zápas, neustálý boj v různých životních situacích zůstat Pánu Bohu věrný. A tak na začátek jedna otázka. Dověděli jste se někdy o někom šokující zprávu? Zprávu, která vás vyděsila, která vás zastavila? Zprávu typu, víš o tom, že ti dva se rozvádějí? Nebo víš o tom, že ta dívka z mládeže je těhotná? A nebo že ti dva z mládeže žijí na hromádce? Víš o tom, že ti dva bratři se rozhádali kvůli dědictví? Víš o tom, že ten presbyter pije a doma bije manželku? Víš o tom, že ten kurátor už měsíc nemluví se svým pastorem? Někdy jsme z těchto zpráv překvapení, zaraženi, někdy vůbec nevíme, co na to říct, zvlášť když je to pravda. Někdy se ptáme, jak se to mohlo stát? Vždyť to je věřící člověk. Nikdy jsem si nemyslela, že tohoto by byl schopen. Stalo se vám to někdy? Byli jste šokováni z jiných lidí, z věřících lidí kolem sebe? Šokováni z toho, že tak hluboce klesli, tak hluboce padli? A dám ještě jednu otázku. Byli jste někdy takhle v šoku? Sami ze sebe? Ptali jste se někdy sami sebe před Bohem, jak je toto možné, že se to stalo v mém životě? Neznám, Boží slovo přináší velice důležitou výzvu. Kdo si myslí, že stojí, ať si dá pozor, aby nepadl. Tak pojďme přemýšlet nad tím,
o čem apoštol Pavel mluvil korinským křesťanům. Vzal je do minulosti, do života jejich předků. Vzal je na poušť. I ten dnešní příběh o pokušení Ježíše Krista, který se často čte na první postní neděli, i to je o tom, že Ježíš byl na poušti. A z tohoto putování na poušti jim Pavel připomínal důležité věci. První čtyři verše mluví o Božím požehnání, které se dostalo Božímu lidu. Lidu, který vykročil na cestu do zaslíbené země. Na této cestě prožili, zakusili Boží blízkost, Boží vedení. Poznali, že je Bůh neopouští, že je s nimi, že je vede, že je jim tak blízko. Je to milost poznat ve svém vlastním životě, že Bůh mi je blízko. Ale to nebylo všechno, co prožili na té poušti. Oni viděli Boží slávu, Boží moc, svrchovanost, když se rozestoupilo moře. Nebo tehdy, když se otřásala hora a stoupal z ní dým. Tehdy, když dostali Boží přikázání. Prožit, že Bůh je velký, zvrchovaný, i to se nás dotkne. A tento lid také poznal Boží starostlivost. Manna, křepelky, voda, poznal, jak se na poušti Bůh dokáže o nich postarat. Tento lid prožil mnoho věcí, velkých věcí, se svým Bohem. Boží putující lid na poušti. To je náš obraz. Když jsme se rozhodli vykročit na Boží cestu, když jsme se nanovo narodili, prožíváme, že Bůh je s námi. Že nás neopouští, že je velký, že je mocný. Máme s ním mnohé zkušenosti. Prožíváme, že je nám nablízku, že nás vede, že se o nás stará. Dokonce prožíváme i to, že nás vysvobodil z otroctví hříchu skrze Ježíše Krista. Toto požehnání, tyto Boží velké věci můžeme prožívat i my. Stejně tak, jak lid izraelský. Tak bychom si řekli, že když člověk ve svém životě prožije Boží dobrotu, Boží zvrchovanost, když člověka vytáhne z bahna Boží ruka, tak už nikdy se nebude chtít vzdálit od této Boží ruky. A my víme, že to není samozřejmé. Protože když čteme pátý verš, tak se mnohé věci v životě tohoto lidu mění. Ten lid, který poznal Boží moc, Boží zvrchovanost, ten lid, který prožil to všechno Boží požehnání, ten lid padl, selhal, nelíbil se Bohu. To je smutný příběh. Přesto všechno Boží požehnání, které se tomuto lidu dostalo, směřovali od jednoho pádu k druhému. Tady chci udělat zastavení. Přemýšlej nad tím, co přijímáš z Boží ruky. A k čemu tě tato Boží dobrota vede? Jsi na místě, kde bych tě chtěl mít Bůh? Žiješ život, který je oslavou Boha? Od 6. verše nám apoštol Pavel připomíná chvíle, kterými si lid prošel na poušti a které jsou pro nás velkým varováním. Přináší nám dvě varování. To první varování zní pozor na modly a to druhé pozor na malomyslnost. Pozor na modly. Známe ten příběh, když Mojžíš odešel nahoru Sinaj a lid zůstal pod tou horou. Byl netrpělivý, když se Mojžíš nějakou dobu neukázal. A tak si žádal udělat modlu, zlaté tele. Potřebujeme přece něco uctívat. Postavili se si tele, klaněli se mu, bavili se u něho. Někdy to poznáme. Potřebuji teď hned něco, co mi přinese uvolnění, relax. Něco, co se nám
ani nevíme jak, může stát modlou, co nás může spoutat, svázat. A apoštol Pavel připomíná další situaci spojenou s modlou. Čteme o tom v 25. kapitole knihy Numeri. Izrael se utábořil v moabských pustinách. Tehdy chtěl Bálak nechat Bileámem proklet tento lid. Ale nepovedlo se mu to. Bůh zastavil Bileáma a Bileám místo prokletí tomuto lidu žehnal. Ale podařilo se to jinou cestou. Izraelský lid se nejenom, že usadil, ale i bydlel vedle Moábu. A čteme, muži začali smilnit s Moábkami a ani se nenadali a najednou s nimi byli v chrámě a klanili se jim modlám. Velice rychle se odklonili od Hospodina a společně s Moábkami uctívali modly. Modla má mnoho podob, mnoho způsobů, kterými člověka odkloní od Hospodina a kterými ho dokáže svázat. A člověk začne vidět různé věci v klamném světle. Ta kolegyně mi rozumí. Víc než moje manželka. Proč bych si s ním někde nevyrazil? A pak se to může skončit tam, kde jsme ani nechtěli. Najednou jsme namočeni do věcí, ve kterých jsme vůbec nechtěli být namočeni. A nemusí to být jen cizí žena nebo cizí muž. Pozor na modly. Nikdy nám neukážou svoji pravou tvář. Kdyby Eva věděla, jaký bude výsledek její neposlušnosti, kdyby jí Satan řekl, že když ho poslechne, tak bude muset jít pryč z ráje, tak by nikdy nesáhla po ovoci ze stromu poznání dobrého a zlého. Kdyby Izrael věděl, že kvůli hříchu s Moábem, do kterého se dostali postupně, padne jich 23 tisíc, nikdy by do Moábu nevstoupili. Pozor na modly. A druhá výstraha? Pozor na malomyslnost. Tato malomyslnost vedla boží lid k tomu, že začali reptat, že začali pochybovat o Bohu, o jeho dobrotě a záměru, který s nimi má. Začali se ohlížet zpět a ptali se, no nebylo nám v Egyptě líp? Už nás nebaví pořád putovat. Už nás nebaví pořád jíst manu a křepelky. Už nás nebaví pořád čelit okolním nepřátelům. Nebylo nám v Egyptě líp? Ano, i my si musíme dávat pozor na malomyslnost. Zvlášť v této covidově době, která trvá už rok, když se nemůžeme setkávat. Žádné biblické hodiny, mládeže, večernice, zkoušky pěveckých souborů, dechového orchestru. A co teprve, když prožíváme ještě nějaké osobní těžkosti, věci, kterým nerozumíme a které jsou pro nás těžké. Bože, myslíš to opravdu se mnou dobře? Když začneme spochybňovat, že Bůh je dobrý, že mu na nás záleží, že nás vede do zaslíbené země, naše srdce naplní malomyslnost. Pozor, abychom nepadli, my, kteří si myslíme, že stojíme. Aby naše srdce nezískali modly a aby naše srdce nebylo naplněné malomyslnosti. Každý den přináší nové a nové rozhodnutí a nové výzvy. 14. duben 1912, čas 23:39. Titanic pluje oblasti, kde jiné lodě hlásí ledovce. Nad vodou je mlhový opar. Viditelnost je minimální, ale rychlost lodě se nesnížila. O bezpečnost se starají dva muži. Ten jeden najednou uviděl, že je před nimi ledovec. Přestože se tak snažili, že chtěli loď nasměřovat jinam. Nepodařilo se jim to. Měli příliš vysokou rychlost. Ledovec způsobil trhlinu a loď se začala potápět. Proč nezasáhli včas, aby se ta jejich nepotopitelná loď nepotopila? Proč nespomalili? To dnešní slovo nás zastavuje. Zpomal.
nutí nás přemýšlet o tom, kam se ženeme, kde se vlastně nacházíme. Jsme tam, kde nás chce mít Bůh. Je náš život ten, který oslavuje Hospodina? Neklaním se modlám? A není moje srdce naplněno malomyslností? Nepodceňuji nebezpečí, které nám hrozí, když chce ten zlý získat moje a tvoje srdce. Apoštol Pavel neskončil varovnými příklady ze života izraelského lidu. Neskončil situacemi, ve kterých neobstáli. Jeho zrak se upoutává na jinou postavu, na Ježíše Krista. On byl také na poušti pokoušený a zkoušený, ale těmi zkoušky prošel vítězně. A nejenom Ježíš na poušti obstál, ale v celém svém životě. Žil dokonalý život, abychom skrze jeho dokonalost mohli obstát. Bůh má řešení na naše pády. Byli jsme s Kristem zjednoceni, zemřeli jsme společně s ním a vstali jsme k novému životu, abychom s Kristem mohli žít jinak. Ježíš nás vysvobodil z hříchu, z pádu, ze slabosti. Jedině v něm stojíme na skále, pevně. Na skále, která se neposune. Mnoho pokušení na nás číhá, ale my máme pevnou skálu, Krista. A když budeme na ní stát, obstojíme, ať se děje cokoliv. Jak velké požehnání jsme dostali v Kristu. A když klesneme, když padneme, taky víme, kam jít. Ježíš zemřel, ale i vstal z mrtvých, aby nám mohly ty naše pády být odpuštěny. Líbí se mi jeden citát. Když poznáme Boha bez toho, abychom poznali svoji bídu, dojdeme k píše. Když poznáme svoji bídu bez toho, abychom poznali Boha, dojdeme k zoufalství. Když se ale setkáme s Kristem, přicházíme na místo, kde můžeme najít i Boha, i svoji bídu. Díky za kříž Ježíše Krista, ve kterém je moje i tvoje naděje na naše selhání a pády. A zakončím jedním příkladem, který jsem nedávno četla. Když se kotel nahřívá ze spodu, když v něm voda vře, tak se ho nedotkne žádná moucha, žádný hmyz, ani nic jiné. Jiné je to ale, když kotel vychladne. Sedají na něm mouchy, padá dovnitř hmyz různého druhu. Tak to je i s námi. Když je naše srdce zapálené pro Krista, když pro něho hoříme, když jsme mu celé a plně oddáni, nepřítel nás Boží moci nepřemůže. Amen. Drahý Bože, ty sám víš, čím procházíme. Ty sám víš a poznáš naše pády a selhání. A tak ti děkujeme za to, že v Kristu je naše naděje. A tak tě prosíme, abychom i ten postní čas mohli prožít v blízkosti, Pane, tvého kříže. Do tvých rukou se vkládáme. A díky za spasení a vykoupení a novou naději, kterou v tobě máme. Amen. A pokoj Boží, který převyšuje každý rozum, ať chrání, zachovává srdce i mysli vaše v Kristu Ježíši, v Pánu našem, na věky. Amen. Zaplakal celý svět, po temně slunce blask, zbavitel světa zmarl nevinně. Na krzyżu jego krew przelana za nasz grzech, czuł ciężar wszystkich win na sobie.
gdy Bóg odwrócił wzrok, Syn Boży znalazł się w ciemności. Ze śmiercią stoczył bój, zostawił pusty grób, pokonał piekła moc na zawsze. Zaczęła ziemia drżeć. Moc si toho vážím, že jste tady dneska s námi společně zůstali. Budeme tady pro vás i tu příští neděli, a to v 10 hodin. Budeme chtít otevřít nové téma, novou sérii, kdy budeme procházet postupně knihou Daniele. Skloňme se na závěr k modlitbě. Ojče náš, který jesteš v nebi, svěcen jménem tvoje, přijď královstvo tvoje. Bądź vola tvoja jako v nebi, tak i na zemi. Chleba našeho povšedního daj nám dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. Niech wam Pan Bóg błogosławi i niechaj was strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad wami i niechaj wam miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku wam i niechaj wam da swój święty pokój. Amen.